poznej moje srdce, poznej mé myšlenky, jen mě vyzkoušej. Neděláme to jinak někdy v životě. No i hlavně žádný zkoušky. Hlavně klídek. V pohodě. Hlavně, aby nebyly nějaký velký jako tlaky. Jo, protože to jako, kdo by o to stál, že jo? Žádný tlaky, hele. Ne, to dělá úplně obráceně. Jo? Je to jasný, že jo? On to říká jako poznej moje srdce, poznej mé myšlenky, jen mě vyzkoušej. Ale to není jako, ha, klidně si mě vyzkoušej, hele. Protože já jsem v pohodě. Jo, mě jako, klidně si mě vyzkoušej, můžeš. Ne, to tam není napsaný, že ne? Takhle to nemyslí. Ne. Zkoumej mě, Bože, a poznej srdce mé, poznej mé myšlenky, jen mě vyzkoušej, zjisti, zda držím se cesty škodlivé a cestou věčnosti mě veď. To znamená, jestli je něco špatně, tak to zjistí, odhal to, prostě já potřebuju to. Já se nemůžu schovávat před tebou. Pojď. A vnímám v tom to, že prostě jsme v tu chvíli, když budeme mít tenhle ten postoj, když ho budeme budovat, když budeme ho posilovat sami v sobě, takže to bude ukazovat na to, kdo je on, ne kdo jsme my. Protože v tomhle tom postoji se těžko chlubit. Pojď, jako koukni se, jestli jako jdu dobře, hele. No, to je asi dost možný, že člověk přijde na to, že ne. Dost pravděpodobný to je. Jo, v tomhle tom postoji to dlouho jako nevydržíš s tím, že si říkáš, jsem v pohodě. V poho.